Ahoj. Tak víš, co jsem si za tu dvacku koupil? No tu rýži. A uvařil jsem si z ní pivo. Pivo z rýže? No jasně. Takový slabý, jako se dává chlapům v ocelárnách, víš. Takovou už brundu. A jak jste to udělal? No, vařil jsem tu rýži, jak se mi poradila, a vařil jsem ji dlouho a dlouho. A ta voda, co z ní zbyla, tak to bylo takový, jako slabý pivo. Ale docela dobrý. Pivo a rýže.